dovedností, ale také vizáží. No, Daphne Schippersová má to nejlepší ještě před sebou, jí 24 let, je už mistryní světa na dvoustovce, má stříbro ze 100-metrového sprintu loni z Pekingu. Evropské tituly získala v hale i venku, naposledy v Curychu. Je stříbrnou ženou halového mistrovství světa. Jejím velkým cílem jsou olympijské hry, tam směřuje veškeré své úsilí, i proto letos v Amsterdamu před vlastními fanoušky nedoblovala své sprinterské starty, neabsolvovala dvoustovku, i když tam by asi pro ní nebyl problém vybojovat evropský titul. Chce se šetřit směrem k tomu hlavnímu vrcholu letošního roku. Ten ale platí pro všechny závodnice. Daphne Schippersová začínala původně jako tenistka, ale tenis jí úplně nešel, a tak se uplatnila jako nejprve všestranná atletka. V Moskvě běžela skvěle. V poslední disciplíně sedmi boje na osmistovce vybojovala bronz a zdálo se, že bude dál pokračovat na této dráze, ale pak přišel právě rok 2014 a test sprinterských dovedností, který Schippersová proměnila ve dvě zlaté medaile. My se budeme dívat dál na Nizozemsku, které zbývá ještě pár cílů. Na každý svůj velký start bere čokoládu, co kdyby se hodila. Evropský rekord Kristin Aronové 10.73 není daleko od osobáku Daphne Schippersové 10.81 z loňského mistrovství světa. Tak to vypadá kompletní sestava finále stovky žen. Daphne Schippersová v sedmé dráze, není úplně ve středu, tu pozici má ve své moci Desiree Henryová a také Ivy Talovová. Ale jedno jasné, podporu bude mít na stadionu největší právě dívka v oranžovém dresu. Pojďme si představit její soupeřky. Krajní dráze Natalia Pogrebňáková, 27-letá semifinalistka mistrovství světa z roku 2013. Florian Gnafuaová, to je asi největší překvapení finálové sestavy, běží v dráze číslo 3. Semifinalistka juniorského mistrovství světa je rovnou ve velkém finále. Mudžika Kambunžiová skončila v Curychu čtvrtá, těsně pod stupní vítězů, a ráda by na stovce tuto nespravedlnost napravila. Vteřinkyně trenéra Jacquesa Cordyho, která předtím také skákala do výšky a do dálky, ale nakonec se vydala na dráhu sprinterky. Asi největší soupeřka Daphne Schippersové je Desiree Henryová, 20-letá Britka, která v Curychu skončila na sedmém místě při svém prvním opravdu velikém startu. Předtím vyhrála mistrovství světa do 17 let. Ivy Talovová, ta zase má nejvíce zkušeností. Bulharka se dokázala vrátit ve své kariéře i po vážném zranění nohy. Dva roky nemohla běhat, ale opět je v absolutní evropské elitě. A teď znovu Daphne Schippersová. Její sestra i bratr hrají fotbal. Svůj první nizozemský titul vybojovala Schippersová už v 17 letech. A její trenér dál brousí tento diamant. Tatiana Pintuová běží v barvách Německa, i když její maminka pocházela z Angoly a tatínek z Portugalska. Bohužel loni maminka Tatiany zemřela. Tatiana se musela dlouho z toho dostávat. Ještě teď myslí neustále při každém startu na maminku, která jí k atletice přivedla. A ještě Britka v krajní dráze, to je Aša Filipová, bývalá gymnastka, mistrně světa ve skocích na trampolíně. Trampolína jí právě ale přivodila vážný úraz, který málem připravil o sportovní kariéru. Mistrně světa do 17 let z Ostravy, z Vítkovického stadionu. Tam vybojovala Aša Filipová svoji zlatou medaili, ale kamera si dál bude vybírat Daphne Schippersovou. Svěřenkyně kouče Barta Benemy, která už dávno překonala národní rekordy Nelly Kumanové, dnes je evropskou rekordmankou. Na 200-metrovém sprintu a jednou z nejlepších sprinterek na nejkratší trati. Je
Všechna pozornost je na dráhu číslo 7, ale Siprsová neoplývá nejrychlejšími starty, ale teď už ve chvíli, kdy odstupuje Britka, útočí na titul mistryně Evropy Rabne Siprsová s velkou převahou v čase 10.91. Zlatá obhajoba se zdařila, Daphne Siprsová naplnila očekávání celého Nizozemska. Královská rodina může slavit společně s vládkyní nejkratšího sprintu na mistrovství Evropy. Daphne Siprsová je mistryní starého kontinentu. Ten čas se ještě o setinku zlepšil po odečtu cílové kamery na 10.90. Druhé místo patří Bulharsku. Zásluhou Ivet Lalovové, Koliové a toho bronzu se nakonec dočkala Mudžinga Kambundžiová, když v tom absolutním závěru porazila nakonec čtvrtou Ašu Filipovou. Tak ten zlatý hřeb toho dnešního programu zatloukla Daphne Siprsová svým vítězným během do podlahy, jak se patří. Ivet Lalovová bude slavit, protože prohrát s Daphne Siprsovou to se asi čekalo a není to žádná ostuda. Teď sympatické gesto i směrem ke zraněné Britce. Desiree Henryová měla být hlavní vyzývatelkou Daphne Siprsové, ale tento závod nedokončila. Bohužel. Britka se bude muset dostávat z tohoto velmi bolestivého okamžiku, který neumožnil zůstat ve finiši s Daphne Siprsovou a zbytkem Evropy. Daphne Siprsová své soupeřky pokořila jednoznačným vítězstvím. Koliová na ní ztratila 0,3 sekundy, Mudžinga Kambundžiová dalších 0,5 navíc. Jakoby mezi všemi asi prsou stála zeď. Lehký fánek proti Daphne Siprsové vanul, ale Daphne Siprsová opravdu předvedla svoji třídu a ukázala, kdo je nejrychlejší sprinterkou starého kontinentu. Nenavázala na ten nejrychlejší běh sezony, který letos předvedl 10.83 z katarského Dauha, ale to si myslím, jí vůbec trápit nemusí. Největší atletická hvězda Nizozemska bude slavit. Hale držela sérii 10 výher, ale ve finále halového mistrovství světa Portlandu prohrála s Barbarou Pierovou. Dnes v Amsterdamu něco podobného nedopustila. Slaví také Iveta Lalovová-Koliová, která navázala na medaile z předchozích evropských šampionátů. Na stovce byla první v roce 2012. Je mistryní Evropy v hale a velkou radost prožívá také Švýcarsko zásluhou Mudžingy Kambundžiové, která se tedy konečně dočkala po tom smolném čtvrtém místě na mistrovství Evropy před 2 lety. Tahle rodačka z Bernu konečně dosáhla na medaili a ta je z bronzu. Daphne Siprsová navázala na ten svůj 2 roky starý triumf. Ten čas je vynikající a opravdu rozbouřil ten stadion. Myslím si, že ten dnešní program té popolední i v té večerní části opravdu přinesl spoustu vynikajících zážitků, které korunovaly výkony sprinterek. My jsme si užili další pokračování stříbrné tradice na mistrovství Evropy. Ano, česká atletika přidala 2 stříbrné medaile a na konci tohoto večera kvetou tulipány. Úspěch dnes slavili i turečtí lovci rychlých nohou, kteří také dostali do svého týmu medailové hvězdy. No a uvidíme, jak to bude ještě s protiprotestem nizozemské výpravy, kdo se tedy doopravdy stal evropským šampionem na 200 metrů, protože
cílem jako první proběhl Čurandy Martina, ale byl diskvalifikován a zatím tedy na prvním místě svítí španělské jméno a Bruno Ortelánovi patřil mezi nejpřekvapivější evropské šampiony. Viděli jsme smutný příběh sprinterky z Velké Británie, Desiree Henryová opouští stadion na nosítkách, doprovázena svojí reprezentační kolegyní Ašou Filipovou. Její noha nevydržela ten nápor, tlak finálového závodu na 100-metrovém sprintu a bohužel to s Henryovou určitě nevypadá vůbec špatně. Doufáme, že se dá včas dohromady, aby mohla startovat na olympijských hrách, protože Britky mají silnou štafetu a Henryová je její součástí. Byla by škoda, kdyby se nemohla zúčastnit největšího svátku toho letošního sportovního roku. Pro dnešek si myslím, že můžeme rozloučit pohledem na nejlepší sprinterky běhu na 100 metrů. O tomto víkendu nás ale ještě čeká spousta skvělé atletiky odsu z Amsterdamu a věříme, že česká výprava prolomí i stříbrné období. Ostatně hned zítra nás čeká třeba finále Barbory Špotákové. Pokračujte dál s vysíláním České televize, je pro vás připravena spousta zajímavých pořadů. Přejeme vám hezký večer. Hezký večer.